Zdravím tady Trot, vítám vás u 42. dílu naší kampaně za záchranu lidstva. Hrajeme Phoenix Point, no a tohle bude naše poslední setkání se Šmejdem z hlubin v tomhle roce, jelikož nastal čas na moji pravidelnou vánoční dovolenou. Takže pojďme si to společně pěkně užít. No, my jsme minule obsadili Tiamat a zbyla nám jedna Manticora, Helios a tak dále. Kdybych měl suroviny, jakože nemám, tak Manticory vyměním za Heliose. A budu si tam s tím trošku jako tak blbnout, jo. Jenže bohužel nemáme. Takže tady máme super štitonož, no to je chytin úplně všude, kromě zadní části, jasný weak spot. No a tady tenhle chapadlak, ten taky je velice, velice, velice milej. No, super, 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 okay. A já potřebuju, abychom postoupili ve výzkumu, abychom postoupili v questech. Okay. Tak. Uvidíme, jestli se tady Tiamatek zvládne dostat. Možná jo. Ale tu druhou partu tady stejně pošlu, protože potom možná zvládneme zastavit to hnízdo. Hej, ten Tiamat fakt není úplně dobré reakční vozidlo. Dobrý, super. Fakt, že není. Tak jo. Jdeme na to. Začít misi. Úplně v pohodě. Sushi Master nemá munici. Proč nemá munici Sushi Master? Už má. A Vizo nemá munici, protože... Nevím proč. Výborně. Nasadil jednotku. Tak, tohle je nové složení. Máme tady... Berserkra, OK. Máme tady Berserkra, který nemá vůbec žádné cajky. Taky dobrý. Co bychom si dali rovnou na ní nějaké mutace? Když už nic. Tak, dostaneš tady tuhle kladívko, protože to je lepší. Dostaneš klasické to vybavení, lekarničku. Co tady můžu dát sem? Můžu. Lekarničku, ty dostaneš granáty. Jo, a dostaneš víc granátů. Nováci používají granáty. Petr Honzák, výborně, tady tohle. Já bych potřeboval potom nahodit... Máme paralyzer, výborně. Máme tři paralyzéry. Což je super. Kdyby tady totiž byl někdo, kdo chlustá víry, tak... Na to potřebujeme výzkum. To se potřebujeme na to. Potřebujeme zajmout pár pandoranů, možná. Možná ne. Ty, co máme, tak rozemelem na maso, možná. Abychom si uvolnili místo... Já jsem čekal, protože třeba v XCOMu, na který vzpomínám často, ale je to tak, hele, tak v XCOMu, když jste někoho, řekněme, vyslychali živého, tak na konci té procedury už živě nebyl. Tady evidentně nám to furt zabírá vězení. Takže tak nějak musíme opatrně, no. Jo, no super. Tady tohle, to jsou takové ty mapy, které jsou totálně na huby, ale super. Vidíme už nepřítele, jeden, druhý, paradička, takže, Vizo. Vizo ne, Honzajk, kde seš, naši snajpři? Jo, ty seš tady, Berserker úplně novej, to ještě bude sranda. Ty samozřejmě nevidíš vůbec nic, chápu, takže půjdeš sem. A teď už vidíš. Zniž mu prosím tě hlavičku. Jsi mu nezničil hlavu, co jsi mu to zničil?
Co jsi mu to zničil, hele? Dobře, to byl jeden, kde máme druhého snipera, tady. Ten to vidí? Pavličenková to vidí. Výborně, takže Pavličenková, jelikož vidíš a jsi relativně v krytu, tak si potvrdíš tady tohle. A dej střílet tady po tom chlapíkovi vzadu. Výborně. To znamená, pořád si to potvrdíš. Pořád dej střílet tady po tom chlapíkovi vzadu. Doufám, že se trefíš. Skvělé! Hlava down, tělo down. Holka, ty máš talent. Ty máš 60 života, ty máš taky hromadu. Ideálně by samozřejmě to bylo dorazit, ale nemusíme úplně se sushi masterem. S tebou už vůbec ne. Vizo, hele, co ty tady zvládneš? Vizo nám může dát... Hele, další. Dobře, se nám trošku komplikuje, jakože pomalu. OK. 4. Ale jestli budou všichni na jedné straně, tak je to super. Jestli budou všichni na jedné straně, tak to asi je jako paráda, podle mě. A nedohodí. Dobře, nedohodí, nevadí. Nice, down. Tak to, teď máme tady. Potřebuji toho Tritona zabít, takže potřebuji aspoň jednu. Okay. Pojď sem, protože ty budeš potom moc házet návnady. Ještě. Další. A to jsou všechno takové jako maličí. A dobře, druhá strana. OK. To jsou všechno takové jako maličký tady ti. Ti by neměli být zase taky problém. Ne! Dobrý, nemá tu, což je super, ale jinak nám je to úplně k ničemu, protože... Protože... Jako to nebude fungovat, no, zkusíme ho zmlátit. Tebe jsem možná mohl dát nějakou pištol nebo tak. Taky jsem ti mohl dát dosah pohybu asi teoreticky. Víš co? Pojď kryt tady tuhle stranu. Budeš fungovat v baráku. Když tak. A ukončíme tak. Můžeme použít nějaký point Fenixu, protože v tomhle to... Dobrý, dobrý. Dobře. Ale nemusíš úplně vybíhat na to otevřené prostranství, to nebude svědčit tvému zdraví. Věř mi, otevřená prostranství nejsou dobrý. Škoda, že to ono, že když oni něco naspotí, tak my se to nedozvíme. Chtělo by to vysílačky, nebo telefony, nebo Instagram, nebo Messenger, nebo co se ještě dneska používá, WhatsApp. Něco, dát si vědět, kde jsou hnusaci. Vlastně k tomu se používá Instagram, ne? Vědět, kde jsou hnusaci. A já mám pocit, že ten berserker tady umře. No. A to je důvod, proč jsem říkal, nechoď na to otevřené postranství. Poslech jsi mě? Neposlech si, bože. Au. Všichni, to je strašné. Ta podle mě umře. Ok, tady jsou minimálně dva. Tady jsou minimálně dva a jeden z nich má minimálně granátomet. A tady další. Blbec. Ok, naštěstí Vizo má těch vodů vůle hodně. Počítá se tohle jako vírová schopnost? Krve sajne páže. No já nevím, co se počítá jako vírovej zmetek. Hele. No říkám, ta pohyblivost je strašně důležitá. Že aktuálně nemáme.
Že jak vypadá pohyblivost holka? Takhle. Dobře. To nám nevyšlo. To nám úplně jako nevyšlo, sakra. Chtěl jsem mít aspoň dva, no nemám, že? A štěstí to nepotřebuju. Nice. Jeden down. Jako ty si tady možná bouchneš párkrát, ty ještě dobře, když tě nějak jako dobře na to nastavíme. A nesmíme zapomenout, že tady chlapec má granatomet. Jo, což je problém trošku. Tak, tady jsou dva. Co ti moji snajpři? Nic. Tady můžeš fungovat odsaď. Tady odsaď vidíš? Jest, taky. Okay. To znamená, ty můžeš jít sem úplně v klidu. Vidíš jenom jednoho, kterého? Toho ne tak hnusného. Okay. Potřebujeme se dostat sem. Super, no, tak to je super. Nějak mi to nevyšlo. Dáme si toto. Vize ještě nemůže dávat akční body, to je škoda. Nefunguje. Nefunguje to. To prkna, fakt, že do prkna. Reloading. Dobrý, aspoň něco. Každopádně já si tady nahodím náhodu. No a máme tady to jsi co? Dá se civilista evakuovat? Aby jako nemohu mřít? A ah, výborně, tak to je super. Jsme se zase něco dozvěděli nového. A tady mám ještě jednoho snajpera. Který může jít sem a může tam zkusit něco nasnajpit. Výborně. Sice jsem mu mířil na hlavu a odnesla to ruka, ale pál to čert. Dobře, tohle se mi vůbec nelíbí. Au. OK. Super. Přestaň zabíjet civilisty. Okay. Tak jo. Ty ho zabiješ, ale já potřebuji, aby tady tahle sbírala XP. A že ty ho nezabiješ, chápu. Že ty nemáš bonus. Dobře, ale... Nakonec to nějak vyšlo. Jindraj.
Tak, potřebuju se dostat. Sem. Já totiž vůbec nevím, kde ti jsme si jako zalezli, hele. To je nejhorší. Já totiž vůbec nevím, kam ti kluci zalezli. Tohle bude v pohodě. Zprava, zleva, 30 krvacení. Stačí to? Nestačí. OK. Takže já tady potřebuji dostat víza. Kolik máš? 13 point ještě, jo? Ti musí stačit, hošku. Pojď tady naběhnout. Dostat nějaké levely. Dobrý. Super, no a teďko... Snajpři co snajpří. Kam šel? Jo, aha, dobře, to mě nezajímá totiž. Víš co? Já potřebuji toho druhého. Let's blast them. Já totiž potřebuju toho druhého a teďko už nemůžeš střílet, že? No můžeš flusat, takže se nebudeme radši přibližovat moc blízko. Ready to fire. Tak. Aha, my toho zase vidíme, koukám, že toho zase vidíme hodně, to je super. To je fajn, to jsem si vždycky přál, no nic, já se potřebuji posunout do boku. Protože jinak netrefím vůbec ani 100 rolů. Ne. Mnohem lepší. To nevyšlo. Neba. Jeden mrtvej. Tady tenhle žije. Budeš fusat? Nebudeš, super. To vypadá na posledního hnusáka. Výborně. Geniální sniperská pozice za stromem. Ale bohužel, kromě toho, že vy nevidíte nic, tak vás, jakože vás nepřítel nevidí. Tak vy taky nevidíte vůbec nic. Vízo, kde seš? Zvládneš ho dorazit? Já doufám, že jo. Nezvládneš, hej. Chlapče, co to má být? Vítězství? Ano, prosím, teďko by nám mohli říct, kde tady máme tu. Kde tady máme... Jo, a tebe musím zvednout pohyblivost tomu Berserkerovi. Bez toho neudělám vůbec nic. Kde tady máme tu základnu? A půjdeme ji zmlátit. No, to bude vtipné. To bude vtipné, ale co už. Dostali jsme pár věcí, což je super. Yes, good. Yes. You have succeeded so far. Yes. You have shown courage, strength. Yes.
Ty taky začínáš být pěkný magor. Apostles of a false creed. Humans at the top of creation. Lies. We are not evolved. Don't listen to the Synod and its mad ramblings. It has lost its way, lost sight of our ultimate goal. Too much dogma and too little understanding, if you ask me. This is not what the Exalted stands for. I have a much better mission for you. Help me retrieve what the Exalted needs from this Pandoran structure instead. And I'll put you in touch with her. Okay. Okay, takže šestá iniciace, to je kde? Výborně, takže to budeme mít, to je v pohodě. Aktivní bude být Pandoranu. Doupě, to je to malý, že jo? Bo hnízdo je to malý? Každopádně, Vizo má level. Což pro nás znamená, že akce v inventáři nestojí akční body. Tohle je dobrý, to si dáme taky. Tak. Sushi Meister je jasný, Jindra je jasný, Ludmila Pavličenko. Takže ty dostaneš body vůle. Pohoda. Opětování palby, to se hodí na snipery. Peter, kde seš? 20 points, ok. To je super, nechcem. Tady zatím čekám. Tak, ale tebe... Tady musím narvat rychlost, protože bez toho jako seš mi platné jak mrtvému zimník. Jo, a to doslova. Naházíme ti aspoň nějaké granáty do toho. A budeš házet granáty jak hrušu, když to nevyjde. Když to nepůjde. Zpět. No a vy prosím pěkně tak půjdete... Semhle. Tady máme helis, dáme si prozkoumat. Teď Tiamat, ten je úplně mimo, ale to nevadí. Tiamat teda jde sem. Začít misi a jdeme na to. Jakože, tady máme dobré věci, jo, jenom... Nemáme tady brkovnici. Ale těhle hnízdu jsme pár zmlátili, takže hádám... Tohle nebude až takové téma. Jo a rozhodně to nechceme nechat... jakoby bait. Pak se vrhneme na šestou iniciaci, tady s tou partičkou. Protože to je zpátky na kontinentu, kde my budeme operovat, že jo? Nebo kde operujeme, kde to hlídáme. Takže půjdeme tam. No a uvidí se, jak to celé tady se vyvíjí. Já jsem možná mohl dát ještě ten naší nové Berserker holce. No, mohl jsem jí dát to, že? Mohl jsem jí dát kurňa. No, vyžvejkni se. Nějakou palnou zbraň. Ale tak má hromadu granátu. A potřebujeme dělat ty zapalné, ty totiž byly hodně cool. Tak jo. A kde, jo, tady tomuhle tomu se chceme vyhnout hnusovi. Otázka, kde my se potřebujeme dostat. Tady. 100%. Doufám, že to není za tady tímhle zmetkem. OK. Tak, ty vidíš oba. Vidíš oba, ale je to k ničemu, protože je vidíš tak úplně hrozně. On má stejně na blízko, takže to mě netrápí. Dobře, takže průzkum. Holka, máš před sebou nevděčnou roli. Průzkumníka, ale už aspoň máš nějaký dosah pohybu. Tady se jde pryč. Tady se jde pryč. Tak mě by strašně zajímalo.
kde tady jsou ti zmetci, jako fakt. Mě by strašně zajímalo, on totiž může být tady po těch obvodech. Tady ne. Znamená, na téhle straně není. Jo. Musí být někde tady. Bych mohl zkusit naházet nějaké spider miny. Ať mě jakože kryjou. Víte co? A nevím, jak moc dobře by to fungovalo, no. OK. Ah, našel jsem to. Takže tady, OK. OK, takže jak já se tady dostanu? To není zas tak daleko. To je jedna věc. A je to potom docela i blízko, co se týče evakuačních cest, jo. Jediné, co si musíme dávat majzla, je tady ten pozorovat. Já bych se mu strašně rád vyhnul, takže... Co kdybychom šli tudy? Jestli to dá projít, takže bychom to tak jako potom zvládli oběhnout. Ti pozorovatelé fakt se s nima nechci úplně rozčilovat, jo, takže... Samozřejmě ono taky bude záležet, jo, oni totiž snižují tu vůli, zmetci. Ten, kdo to musí hlavně rozmlátit, tak bude samozřejmě Jindrai, jo. 4 útoky na blízko. To je strašně dobrý. Berserkra si nechám na granáty, to asi jo. Let's go. Každopádně... No začneme to přesouvat, no. Jo, to fakt totiž není daleko. To je hodně, hodně, hodně blízko. Jestli se doufám, že se tady potom jde dostat zpátky. Já musím vidět na ty kokony. Tohle kdyby šlo odbouchnout, bylo by to strašně super. Hele, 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 první zmetek. Ale dobrý, je furt nablízko, teda kromě teplývající té chytinu a podobných věcí. Malej, malej, malej. Dobrý, hele, v pohodě. Dokud nevidím hadici, jsem v klidu. Před, taky nejsi hadice. Máme snipery. My jako dokážeme fungovat. Tak. Wow, výborně. Tak, ty máš skvělou pozici. Vidíš tohodle. Vidíš tohodle. A vidíš toho Tritona. Yes! Takže. První ti potvrdíme střelbu. Tak. Teď, prosím. Umří, tak nic. Já jsem tě trefil do torza, nechtěl jsem. Ale to nevadí. Může mi někdo říct, proč se mi tady změnilo jako point of view? Dobře, ten chlapec je hodně rozbitej, to je caj. OK, jsou tady nějací střelci? Já si nemyslím. Tebe chceme totiž určitě dát zpátky, ty totiž dokážeš dát ty pointy. Honzajkovi. Ale ne až úplně u toho, což je na houby. No. To vymyslíme. Tak, tady máme dalšího snipera. Ten vidí tohodle. Teď je otázka, jestli ty ho nedokážeš dorazit jednou ranou. Že my bychom potom mohli střílet jednou ranou asi ne, co? A máš 30 krvacení. 88, okej. Okay. Tak, ty seš mrtvý, výborně.
tenhle. Tenhle. Tenhle je podle mě blíž a horší, ne? Ty máš, no, to je tak jako na stejno. Uvidíme. Kde budeme mít lepší šance něco trefit? Ale ty seš teda kurňa obrněnej, chlapče. Ty seš teda... Dobře, jaká je šance na toho druhýho? To se musím ještě podívat. To je skoro kill. Skoro jistý kill, no. Jakože tady s tím dvojitým sniperem. Ale já si počkám. Já si potřebuju dost... Když ty bys možná mohl střílet... kulometem. Když to trefíš, tak to bude jako super, ale jinak je to na houby. dobře, náš pan Berserker. Tady žádné střelce tak jako úplně nemáme, takže můžeš jít dopředu. Budeš dělat klamný cíl. No a teď je otázka. To je jako docela velká šance, že mu něco ubere. Já potřebuji zmlátit tady tohle. Takže, moment, ten je totiž pěkně hnusnej. Takže ti dáme znamení smrti. Dáme si snížení points. Volné míření hlava, jo? Boom! Je to tam. Potvrdit. Volné míření. Klepítko mu zkusíme zmlátit. Boom, klepítko down. Takže on je teďko úplně nepoužitelný. A my mu dokážeme dát nějaké poškození navíc ještě. Dobře, moc to nebylo, ale to nevadí. Jindra jde sem. Fajn. Tam umřel. Tenhle neumřel, dal si štít, ale on nemá zbraně, jo? OK, tady je granátomet ne. Granátometem opatrně, s tím musíme si dávat majzla. To jsou tady ti... vytunění kucí. A další kulomet. Pojď se zapojit. Výborně. Ty dokážeš tady zničit... Do prkna! To je byla blbost, to jsem nechtěl! Tohle byla blbost, to jsem fakt nechtěl. No nic, jak to tady uděláme? Vizo, pojď sem. Dobrý. Dobrý, tak, snajpři. Ty vidíš tohodle. Nikoho dalšího, OK. A ty vidíš... Ty vidíš tohodle, dobře. Tak, super. Pojď prosím tě trošku dopředu. Tady to vypadá zatím dobře. Zatím, jako ten s tím granátometem je znervozňuje lehce. Ale teď záleží, jaký to má dosah, no. To je to, že já nevím. To je přesně.
Tak, má krvácení 20, zničenou hlavu, zničené klepeto. Ty nemůžeš nic dělat? Výborně. Já si tady možná nahodím příští kolo Spider-Mini. A nějak to vymyslíme. Tak, super. No, on totiž tenhle ten už nic nemůže dělat. On nemá hlavu a on nemá ani klepítko, takže je jakoby beze zbraní. To je super. Tak. Potřebujeme sem Viza. Tady půjde sem. A zapne nám pohyblivost. My tady nahodíme Spider-Mini. It's all about the skills. Aha. Nenahodí. Ty mě nezajímáš, ty mě zajímáš. Okay. Takže pojď sem. Ne, ty seš k ničemu. Tak, krvácení, parádička. Teď ty můžeš sem, ale no. Doufám, že umřeš na to krvácení. Jo, umřeš. Super. Takže ty pojď tady. Tak, a jsi bez klepítka. Teďko ještě můžeš jako dělat blbosti, no ale... Dobře, zabij ho, dostaneš zkušenosti aspoň. A nás to tady nebude mást. Tak. A jim to sníží ještě navíc morálku. Dobrá, jdeme na to. Příští kolo to rozjedem. Já tady totiž nechci být díl než je nezbytně nutný. To je můj cíl, nebejt tady zbytečně dlouho. Dobrý. Tak. Berem Spider-Mini. Nevím, co to dělá. Zvládnou tři Spider-Mini zničit tady tyhle hnusy, nebo ne? Čekej, ne, neopatrně. Podle mě nezvládnou. Dobře zvládnou! Yes, takže my jsme tři ty kokony sejmuli. Jenom třema Spider-Minama. OK, tak tohle bylo hodně krutý, jakože. OK, takže jdeme sem. Ale houby. S
se mi nelíbí, protože jsme nezničili ty kokony. Zkusíme ti dát akční body. Proto je lepší ten berserker s brokovnicí, jako 100%. Okay. Takže pryč. Pryč, jen to má jsem se života ještě. No, vízo. Jako ty miny byly super. Bohužel to úplně potom nevyšlo. Vedle, ok. Ty se přesuň, protože tady na nás naběhne ten chlapík tady odsaď a my to neuvidíme, že jo. My to neuvidíme. Taking action. OK. No a budeme moc drhat. Bude to tady vykrvácí. Nezáleží, jestli se z těch kokonů nevylíhne nějaký hnus, to je taky pravda. Plpče! OK. Je fakt, že na nás nehodil granát, no, zatím. Au. Au. To není dobrý. Dobrý. Pohoda, pohoda, žiješ, holka. Žiješ a můžeš opětovat palbu. Nice. Tak, teďko mám tady ty spider mini. Hele, ty Spider-Miny na likvidaci tady těchto zmetků jako fakt nejsou špatné. Ty Spider-Miny na likvidaci tady tohle z toho nejsou vůbec špatná věc. Možná přehodnotím užitečnost infiltrátorů. Tak. No, příští kolo je mrtvej, takže my... Kdož jsme naživu, tak volíme taktický ústup. Běž, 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 běž. Kurňa, kam to běžíš? No jsem úplně jako nechtěl. Dobrý. Dobrý, za chvilku budeme no, to je fakt rychlejší cesta, to jako se běhnout, když plhat po tom hnusu, co, nebo co to je za stonožku. A to? OK, no, jako já vám do toho nebudu kecat, kluci. Fakt, že ne. Tak. Sniper. Sniper jde sem a příští kolo může crate. Všecky. Potřebujeme ty nové, No, potřebujeme ty nové cajky, jakože zbroje, zbraně a podobné srandy. Dobrý, tady to vypadá zatím OK. Bude se tady krvácí. Minus 8 bodů v hůle. Tady jako dělá houby. Tak, tady sniper. Sniper se tam nestihne dostat ani náhodou. Což nevadí. Stáhneme Berserkera. Ten si jako zabil jednoho chlapíka. Možná teda, už ani nevím.
Už ani nevím, jestli si něco zabil nebo ne. Každopádně my tady půjdeme na přesun. Hlídky, srandičky. A pan sniper jde tady. Sice s dírou v hlavě, ale živej, to je hlavní. Vizo. Okay. No, dobrý. Tahle ta parta je schopná se o sebe postarat, což je fajn strašně. A zdrháme. Evakuujte všechny jednotky Fenixu. Co? Jo, já vím, že nějaký novej. Nezájem, zdrhám. Zdrhám. Nepředpokládám, že by to Jindrai nedoběhnul na těch svých fešných plechových nožkách. Evakuovat. Ano, prosím, děkuji. Levely, povýšení, no, jak to nám to krásně funguje. Zpět na geosféru. Tak, teď nám tady všichni budou se s náma kamarádit, ale já potřebuju... Zvednou diplomatické vztahy tady s těma frakcemi, to je to. Diplomatický postup zablokováno, já vím, dokud nesplním tu iniciaci. Ale okej, hele, v pohodě. Tady to jsme zvládli a tu iniciaci nemáme daleko, takže ta iniciace je totiž zde. A my v osmičce máme v zázemí, abychom se dali do cajku, jako do kupy. Tady nějaké points. To předávání se hodí, to si dám, proč ne? Je to lepší než síla pro snajpry, to je rozhodně. Já potřebuji ty průbojné pušky, no. To bez diskuze, tady dáme tohle. Máme 7. level, takže si můžeme dát toto. Proč ne? Ludmila Jindrai dostane sílu. Ano, prosím. Tady máme... Já si to furt pletu s těma, no. Já si to furt pletu s... Jakoby tou návnadou. Je to silueta jako silueta. Víš co? Vizo má level. Okej. Okay. Tak. Skvělé, rychlost funguje. Tady ti nahodíme tohle, proč ne? A jdeme ti zvedat body vůle. My se musíme dostat na novou třídu a tam ti hodit asalta, abys měla sprinty, mezi tím potřebuješ mít nějakou slušnou vůli. O, může být. Tak, vy teda míříte sem, dát se dokupy. Manticora, tady to zkoumáme, no a Tiamat letí. Naši operativci nalezli opuštěné vojenské stanoviště. Jídlo, technologie má... dobře, už to začíná zase jako vypadat dobře. Přesun. Tady určitě dáme info o základně. Archeologická laboratoř, satelitní spojení. No určitě tady jdeme stavět odpuzovač mlhy, že? Protože tady už to začíná být jako docela kritické, co se té mlhy týče. Tady už to začíná být docela zase bordel, no. Nedá se to letadlo nějak sešrotovat? Výzkum. Pokročilé vírové zbraně. Pandorská líheň. O, super. To jsou 4 hoďky. Paralytické zbraně, civilizace, můžeš ten výzkum? Super. Nahodíme, už zase ten výzkum máme skoro celý hotový. K
jako to je docela vtipné. Tak, prozkoumat, děkuji. Odpuzovač mlhy, odpuzovač mlhy. Věrová ostřelací puška a nových stoupenců, vírus 10, poškození, průbojnost 20. OK. Ne. Ale tady máme hromadu misí, jako tady na tomhle kontinentě. Tady se uživíme, já se musím podívat info o základě na tu 14. Sklad nemocnice, dobré, jenom jestli tady je nemocnice, jo. Abychom se dali dokupy. Jenom abychom se dali dokupy trošku. Mekejte na to, jak ten výzkum nám tady krásně švíhá. Naši operativci lokalizují opuštěnou polní nemocnici. Ztraceno mnoho životů, navíc nepředstavitelné agónii. Vydrž, to je mi jedno, že tady jako ztracím vydrž s touhle partičkou. Fakt, že mi to je jedno. Tak. New Jericho, hiding their havens behind walls. So frightened of infection. Tohle je ten strašný magor. Clinging to the old world, to everything that is already lost. The walls of Jericho will fall. Nevím, proč se ho nezbavíte, když říkáte, že je to magor. Chápete? Chápeme se? Jo, vy na jednu stranu tvrdíte, že je to magor. Na druhou stranu ho tady necháte jako zhoršovat vám diplomatické vztahy. To není úplně dobré. Za 24 hodin napadnou důl, jo? Antikora jednička. Švihej, jste skoro ready, takže to je jedno. To, co nejdřív vypadá jako bunkr, ve kterém by mohli být přeživští, se nakonec ukáže jako archiv. Nějakou dobu před kolapsem v tomto zařízení někdo uložil obrovskou sbírku počítačových her pro prastarý operační systém DOS. Zprávy o tomto objevu vyvolaly neobvyklou vlnu vzrušení a nostalgie, což nakonec vyústil v žádost od Nového Jericha a Synedrionu, abychom s nimi hry sdíleli. I suppose we should have known that trying to find a solution to the Pandora virus would come at a cost, but did it have to be like this? Recently, several prominent Synedrian scientists have gone missing. We thought they had been kidnapped, but we have just uncovered proof that they've been victims of the Typhon Brigade. Projekt Phoenix vám pomůže zastavit. A co takhle možnost volby? They thought we were weak because we don't subscribe to their beliefs, because we don't. Okay, tady budeme, takže to je v cajku, jako my ty diplomatické mise můžeme poplnit, to je v pohodě. Máme strašnou hromadu těch, no, strašnou hromadu misí. Tak, no konečně tady ten Tiamat doplul. Paralytické zbraně, paralyza 16, wow. Je to ostřelovačka, ale no. Je to ostřelovačka s 16. Za 11 hodin, já doufám, že se tam stihnem dostat, to oligarchům chci uchránit. Ani nechci vědět, kolik nás bude stát to znova opravit, to jako radši ne. My jsme tady. Nalezli jsme nějaký druh pandoranské kolonie. Plný mrtvol Antronu, venku je opuštěný skarab.
Jo, to už jsme tady na téhle misi. OK. Jenomže tohle to si necháme na příště, že jo? Jo, necháme. Tak jo, díky, jestli jste se dodívali až sem. A příště zase, v novém roce už vlastně. Čau.